Dobrý večer, vítám všechny účastnice a účastníky dnešního webináře Gender ve vzdělávání. Jsem velice ráda, že jste si udělali čas a že strávíme teďka hodinku nějakými úvahy a nějakým všeobecným přehledem a úvodem do tématiky genderu ve vzdělávání, který by vám, nebo cílem toho mého webináře je na pomoci vám nějaké orientaci nejenom v dalším studiu, ale i v základních problémech, které se v současné době týkají genderu ve vzdělávání. Nejdříve bych se vám představila, já se jmenuji Kristýna Kalitová, v současné době působím na Pedagogické fakultě Ostravské univerzity a dlouhodobě se věnuji problematice genderu, postavení českých žen ve společnosti a poměrně úzce se potom věnuju péči o děti mladší 3 let a něčemu, čemu se říká skloubení pracovního a osobního života žen v české společnosti. Chtěla bych poděkovat možnosti, že jsem mohla přednést tady ten webinář a to díky Národnímu pedagogickému institutu a projektu SIPO, což je systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Já už bych začala se samotným tím tématem toho genderu ve vzdělávání, které se tedy vztahují k těm genderovým otázkám. Co to je vlastně a čemu se věnuje gender ve vzdělávání? Nejdříve bych udělala takový úvod, to znamená, čemu se vůbec věnuje gender, genderová problematika. Tak asi všichni máte nějaké základní podvědomí samozřejmě, protože témata genderové rovnosti jsou nějakým způsobem začleněná do rámcového vzdělávacího programu, ale pojďme si povědět, co to je vlastně genderová rovnost a jak ji definuje ať už český systém nebo celkově dohody, které jsme samozřejmě podepsali v rámci Evropské unie. A ta genderová rovnost představuje tedy v současné době nějaký stav, kdy jsou si ženy a muži rovní v právech, povinnostech a příležitostech, což znamená redistribuci moci, zdrojů, reprezentaci ve veřejném prostoru i v uznání. To znamená, existují v současné době nějaké 3 hlavní oblasti, kde se snaží nejenom teoretici, ale samozřejmě i praktici genderové rovnosti nastavit takzvanou rovnost pohlaví, což je samozřejmě pojem, který může být mnohdy zavádějící, protože je ztotožňován s tím, že muži a ženy jsou si naprosto rovni, což i v současné sociální realitě vidíme, že není úplně pravda. Nicméně ta oblast je v rámci redistribuce, která se věnuje tedy zejména přerozdělování finančních zdrojů do jednotlivých sfér, vlastně společenských sfér, to znamená, tam se genderová rovnost a témata okolo rovnosti točí zejména například takzvané pay gap, nevím, jestli jste slyšeli někdy ten termín, pay gap je rozdíl mezi platy žen a mužů. Je to poměrně diskutované téma v současné době i v médiích a je to jedna právě z oblastí, kde se opravdu v rámci té redistribuce snažíme nějak zmenšit tu propast, která v současné době panuje v českém prostředí. No, vycházejí nám každoročně statistiky, takže v současné době máme novou statistiku a můžu vám říci, že nedopadáme moc dobře a jenom v rámci Evropy, nehovořím celosvětově, ale v rámci Evropy máme průměrnou pay gap, to znamená rozdíl mezi platem muže a ženy na stejné pozici, se stejným vzděláním a se stejnými lety praxe, zařazení ve stejné platové kategorii, je to v současné době 16,4%, což je obrovský samozřejmě problém, protože ty ženy opravdu vydělávají mezi 10 až 20% méně než muži úplně na stejných pozicích se stejným vzděláním, se stejnými lety praxe. Takže to je jedna oblast, a to je ta oblast toho přerozdělování těch zdrojů, na kterou se soustředí soudobá genderová rovnost. A druhým je samozřejmě potom uznání. To znamená uznání společenského statusu žen ve společnostech. Budu hovořit o české společnosti, takže zase vidíme z různých statistik, že status ženy ve společnosti a například její zaměstnání je typicky podhodnocováno. Žena a její sociální status je výrazně nižší než ten mužský, ženská zaměstnání jsou výrazně méně placená, to znamená, oni se nám ty sféry redistribuční uznání i co se týče politické rovnosti, oni se nám samozřejmě všechny v tom sociálním prostoru propojují. No a to už jsem nakousla, že tím třetím
tématem, kterému se věnují soudobé teorie genderové rovnosti a kterému se věnují gender studies, je tedy takzvaná politická reprezentace. A to není jenom zastoupení žen v politice, ale i to, že ženám je mnohdy, nejenom ženám, ale i jiným samozřejmě marginalizovaným nebo vyčleněným skupinám obyvatel ve společnosti upírán takzvaný politický hlas. To znamená, ten jejich hlas je, říká se, stišen. Jo? Nejsou slyšet v tom sociálním prostoru, v tom prostoru té společnosti, a nemají možnost tolik jako muži právě díky tomu systému patriarchálnímu, který je nastaven v naší společnosti, se ozvat. To všechno strukturuje nerovnosti. A my se podíváme, jakým způsobem tady ta témata jsou důležitá už od samotného počátku, což je vedle rodiny samozřejmě, kde probíhá ta základní genderová socializace, tedy to, jak se formuje ten náš gender v té společnosti. Hovoříme o takzvaném sociálním pohlaví tedy. No? Kromě toho biologického je tedy ten gender, to pohlaví sociální. To sociální pohlaví je právě konstruktem veškerých norem, hodnot, veškerých statusů, které jsou nám ve společnosti nějakým způsobem přitkány a které se formují už od našeho nejútlejšího dětství. Takže když se podíváme na ty aktéry genderové socializace, tak samozřejmě mezi ty nejdůležitější aktéry socializace vůbec, tak tam samozřejmě patří rodina. Už v té rodině můžeme spatřovat, jak právě dochází k reprodukci těch stereotypů, které potom mají za následek to, že ta genderová nerovnost mezi mužem a ženou se tedy takzvaně potom nese tím ženským, typicky ženským životem až do samotného stáří. Mezi ty druhé aktéry socializace, tak tam je právě důležitá škola. Škola je milníkem, samozřejmě důležitým milníkem pro děti, pro utváření jejich genderové identity, pro samotné hledání místa v tom sociálním prostoru, v kultuře a tak dále a tak dále. A nejenom vrstevníci mají obrovský vliv právě na utváření myšlení, vnímání hodnot a kulturních norem a sociálních norem těch dětí, to, co si vlastně potom nesou po celý život. Ta socializace probíhá celý život, samozřejmě až do stáří. Nicméně nejdůležitější jsou právě ty dva první aktéři socializace, ty dva první stupně, a to je právě rodina a škola. Tam se opravdu utvrzuje a v tom nejútlejším věku a pak v průběhu samozřejmě puberty, v dospělosti už méně, se nejvíce utvrzují ty kulturní a sociální vzorce, kterými se potom řídíme a které nakonec předáváme vlastně i vlastním dětem, potomkům a jakým způsobem se prezentujeme v té samotné společnosti my. Poslední dobou, a to je potřeba zmínit, no to není úplně poslední dobou, ale média hrají obrovskou roli, to znamená současnými sociology jsou považovány za velice důležitého aktéra socializace. Víme, že mnohdy děti takzvaně dají více samozřejmě na učitele, než na rodiče, na média, v současné době na různé influencery, youtubery, tiktokery a tak dále a tak dále. A díky tady tomu všemu se formuje i jejich gender, jejich postavení vlastně v rámci společnosti. A jaký status budou v té společnosti v budoucnu mít. V současné době tedy v rámci toho školství je opravdu kladen důraz na genderově citlivou výchovu a cílem té genderově citlivé výchovy je hlavně podporovat u žáků genderovou senzitivitu. To znamená, aby byli přístupní novým informacím, aby jsme dokázali nebo aby byly rozvíjeny jejich kompetence vlastně nějakým způsobem vnímat, hodnotit, ale i vyjadřovat se v souladu s principy těch rovných šancí dívek a chlapců. K čemuž tedy nedochází, což vidíme na těch statistikách. Já jsem vám tady dala odkaz, ta prezentace vám bude potom zpřístupněna. Minulý týden vyšel nový žebříček, kde se posuzuje každoročně takzvaný Gender Equality Index, což je tedy index genderové rovnosti. Tady to konkrétně máte odkaz na evropský prostor, na prostor Evropské unie, ale ty žebříčky lze dohledat samozřejmě i celosvětově. No v komparaci s ostatními státy Evropské unie jsme se zařadili čtvrtí od konce. Podobně jsme na tom i právě s rozdíly mezi platy ženy a mužů, to znamená v rámci ten pay gap.
Ta škála se posuzuje na základě toho, že 100 je nejvíc, to znamená 100, tak dosáhli ve všech třech těch bodech, které jsem zmínila v rámci redistribuce zdrojů, uznání politické reprezentace, bylo dosaženo rovnosti v tom státu. Samozřejmě v sociální realitě těch států k tomu nedochází. Nejvyšší státy mají kolem 89, a typicky to jsou severské státy. No a já jsem si našla, že my jsme v současné době dopadli, že máme prosím pěkně 58,9 bodů ze 100. To znamená, že názory, se kterými jsem se setkala, nebo které jsem i slyšela v tom sociálním prostoru, ať už v sociálních sítích nebo médiích, že feminismus a gender jsou témata, která už je zbytečná projednávat, neboť rovnosti bylo dosaženo, tak tady ty výzkumy a tady ta data, která jsou poskytována, tedy hovoří jasně, že naopak máme ještě mnoho práce. No a kromě tedy rodiny je značnou roli tedy hrají pedagogové v rámci toho vzdělávání těch dětí k tomu, aby tedy došlo k nějakému požadavku nebo aby došlo k tomu uplatňování, tomu principu rovných příležitostí. Ten princip těch rovných příležitostí se objevuje i v základních kurikulárních dokumentech, protože pokud nahlédnete do rámcového vzdělávacího programu pro základní vzdělávání, tak se setkáte s vymezením dané tématiky pro tu vzdělávací oblast a je to konkrétně v oblasti člověk a společnost a je tam tedy nějaké cílové zaměření. To znamená, že by měly být ve školách utvářeny nějaké pozitivní vztahy k opačnému pohlaví a to v prostředí samozřejmě ve škole i mimo školu. Měly by být žáci, ale i učitelé schopni rozpoznávat to stereotypní nahlížení a ty stereotypy, které neustále reprodukujeme v těch společnostech, a které právě zapříčiní to, že se dostáváme k těm datům, která jsem zmínila před chvilkou. Měli bychom být schopni a hlavně tedy už odmala ty děti by měly být schopni rozpoznávat to stereotypní nahlížení na to postavení toho opačného pohlaví, například na pozici ženy a muže v rodině, v zaměstnání, ale i v politickém životě. Měly by se vyvarovat tedy nějakým předsudkům a měla by být nějakým způsobem narušeno to, jak přistupujeme k sociálnímu statusu a vlastně k samotným rolím žen ve společnosti. Právě tomu nazírání na ty role žen ve společnosti pomáhá mimo jiné i strategie pro rovnost žen a mužů pro období 21 až 30, které jsme tedy přijali a kterým by se měla řídit Česká republika, nejenom samozřejmě vzdělávací oblast, ale veškeré oblasti, které se týkají té naší společenské struktury. A přijali jsme téma takzvaného genderového mainstreamingu. Možná jste se už setkali s tím termínem, pro ty, kteří se nesetkali, tak bych vám to teďka vysvětlila. A řekla bych vám, co je vlastně podstatou té strategie pro rovnost žen a mužů v období tedy 21 až 30, čeho bychom chtěli dosáhnout. Samozřejmě hezčí je to takzvaně, jak si říkám, na papíře než té samotné praxi. I proto se právě uskutečňují tady ty vzdělávací webináře a jsou ta témata obsažena v kurikulu právě pro sekundární vzdělávání hned na několika úrovních. Takže v těch průřezových tématech, jako je například multikulturní výchova, která nabízí právě prostor pro tematizaci v rámci oblasti třeba člověk a společnost, takže výchova k občanství, dějepis, ale ta genderově senzitivní výuka vůbec genderové vzdělávání se podle mého názoru týká veškerých oblastí vzdělávacích, protože je to oblast, který přesahová. To znamená, kromě toho, že ty učitelé by samozřejmě ti, kteří mají právě v kompetenci tu oblast člověk a společnost by měli vychovávat ty děti v nějaké genderové senzitivitě, tak by samotní učitelé ostatních předmětů měli mít nějaký genderově neutrální nebo genderově senzitivní přístup k těm vlastním studentům. Gender mainstreaming je v současné době prioritní strategií Evropské unie
a je nějakým cílem té genderové rovnosti. Samozřejmě je to pro nás idea, to znamená nějaká forma ideologie, nějaký ideální stav té společnosti. Víme, že idea a praxe je mnohdy daleko od sebe. To znamená, že my se blížíme nějakými postupnými kroky, říká se tomu v současných strategiích, takzvanými afirmativními kroky, kdy se snažíme zařazovat jednotlivé strategie a měnit a pokoušet se nabourávat například ty stereotypy, které v současné české společnosti fungují, abychom co nejvíce se přiblížili právě k té ideální stovce v tom genderovém indexu. Přičemž musíme si samozřejmě i uvědomit, že toho ideálního stavu asi ve společnosti v dějinách nikdy nebylo dosaženo, asi nikdy nebude. A za druhé, že to není záležitost jednoho, dvou let, dvou, tří zákonů, ale že to je záležitost generací. Jo, protože opravdu ty genderové stereotypy, které se tady reprodukují v české společnosti, jsou velice hluboce zakořeněny a bude trvat velice dlouho, než dojde vlastně k rozvolnění a k tomu, aby se ty jednotlivé stereotypy a to postavení žen v české společnosti a to, jako má roli žena v rodině a v péči o děti, aby se dále nereprodukovala a aby jsme tomu význam, aby jsme těm slovům genderová rovnost nebo sociální status žen dali nový význam, tedy jo, abychom dosáhli například v ideálním případě nějaké nižší pay gap. Teďka vyšla ještě nová, jsem si vzpomněla, vyšla nová sociální statistika, která se věnuje právě pay gap, to znamená rozdílu mezi platem muže a ženy, takže obecně v globálu jsme na nějakých 16,4%. Ve vzdělávací oblasti na vysokých školách je to kolem 10%, to znamená akademičky mají už o 10% nižší platy a u žen na nižších a středních, na základních a středních stupních vzdělávání v mateřských školách se to pohybuje někdy mezi 10-15%, což je jako obrovské. To je vlastně i spojeno s tím sociálním statusem ženy a s takovým jako neblahým fenoménem, kterému se říká feminizace školství. Tedy, jo, že nižší platy ve školství, nižší status, nižší postavení žen, tedy potom produkují to, čemu se říká feminizace školství, což můžeme zaznamenat a možná zaznamenáváte i vy, kolegové a kolegyně na základních školách, že převládá tedy ten ženský prvek. Nejenom samozřejmě v mateřských školách, je to ještě větší rozdíl na základních školách, potom na středních. A čím je vyšší to vzdělání, tak tím se snižuje podíl žen a tím se zvyšuje podíl mužů. Takže zase naopak v tom vysokém školství už máme vyšší podíl mužů a nižší podíl žen právě z důvodu toho sociálního statusu, tedy který je přisknut těm jednotlivým stupňům toho vzdělávání. Takže i proti tomu, proti těm důsledkům, které tedy vyvozuje ta genderová nerovnost, se snaží, řekla bych, ale ano, bojovat svým způsobem různé strategie a mezi ní právě patří i genderově senzitivní výuka, genderově citlivé vzdělávání, protože to je zejména na těch budoucích generacích, to znamená na těch dětech jejich dětí, které budou schopny nějakým způsobem ovlivňovat tu genderovou rovnost do budoucna. Takže v současné době ten gender mainstreaming by opravdu měl být takovou strategií, která bude vlastně integrovat to genderové hledisko do úplně běžných každodenních záležitostí na všech úrovních vlastně rozhodování a ve všech oblastech politiky. To znamená, že ty návrhy, které dneska přicházejí do toho prostoru, ten input nebo i ten output z toho politického systému, tak by měly být posouzeny právě podle daných možností, situací a hlavně potřeb žen a mužů na pozadí nějakého toho celkového síla. Takže typickým příkladem může být, že pokud se projednává zvýšení rodičovského příspěvku nebo zkrácení rodičovské dovolené, mateřské dovolené, tak samozřejmě by v těch oblastech měly být zohledňovány ty potřeby především těch žen, kterých se to týká v současné době nejvíce. Máme pouze aktuálně 2% mužů na rodičovských dovolených v republice. Já tam vám vždycky budu říkat nějaká zajímavá data, třeba vám to přijde nějakým způsobem
dobré. Takže na tom pozadí těch cílů by měly být vždycky zohledňovány ty konkrétní osoby, to znamená ty potřeby například těch žen a mužů. A nemělo by to být tedy nějakým způsobem formováno tou mocenskou strukturou, která je teďka v současné době samozřejmě z velké míry patriarchální, to znamená, máme obrovské zastoupení mužů v tom politickém prostoru. To by mělo vést tedy k nějakému takovému formálnímu dosažení té genderové rovnosti. No a ta genderová rovnost by měla být zajištěna právě změnou těch norem a těch hodnot toho systému, toho přerozdělování té moci a zdrojů v nějaké té oblasti té činnosti. Takže typicky víme poměrně kontroverzní téma, které se nesetkává úplně s ohlasem a i podle mého názoru není úplně šťastným krokem genderové rovnosti, a to je například kvotování, to znamená nějaké zastoupení žen nejenom v politice, ale i ve vysokých funkcích. Takže to je téma gender mainstreamingu. A ten gender mainstreaming se samozřejmě protkává a je důležitý i pro oblast školskou, pro oblast vzdělávání. A pracuje s ní samozřejmě ministerstvo školství a tělovýchovy, protože to je takový globální komplex, kterým by se tedy měly řídit veškeré ty struktury těch daných oblastí činnosti v rámci té společnosti. No a škola za druhé tedy určitě spolu určuje a nastavuje ty společenské, politické, ale i ekonomické hodnoty v úrovni právě toho formálního i neformálního. To znamená, že vetkává těm studentům, žákům, těm dětem, jakým způsobem přistupovat právě ke statusu nebo pozici ženy ve společnosti, jakým je jim přitkán tedy, nebo jaký společenský status tedy zastávají, jaké pozice, na jakých úrovních. Vidíme genderovanost instituce školy, a ta je v současné době samozřejmě zkoumána mnohými odborníky. Já jsem vám nakonec dala seznam použité literatury, kde uvidíte ty jednotlivé knihy, ze kterých jsem čerpala, a ty odborníky, kteří se v tom českém prostoru věnují tady tomu tématu. A ta instituce školy je tedy zkoumána na třech úrovních, a to znamená, zkoumá se v současné době školský systém, struktury, nerovnosti, vliv společnosti na vzdělávání. Potom samozřejmě interpersonální interakce, osobní příběhy žáků a učitelů. To se týká úplně nejvíc asi vás v praxi. Ta makroúroveň se týká spíš ministerstev, ředitelů škol a tak dále. A potom vzdělávací obsah, osnovy, učebnice i kurikulum, protože jak si ukážeme za chvilku, tak ty genderové stereotypy můžeme nalézt. Byť si to neuvědomujeme, tak je můžeme nalézt úplně ve všech oblastech toho vzdělávání. Tak, já bych posunula o slide dál. Tak, ano, já jsem vám tady našla vlastně graf, který si myslím, že velice pěkně ukazuje některé genderové stereotypy, které se vyskytují v současném vzdělávání, na kterými je třeba se zamyslet. A je to konkrétně graf, který jsem tady převzala z webových stránek Ministerstva školství a tělovýchovy. A je to rozložení dívek a chlapců na vybraných oborech středních škol s maturitou, kde česká legislativa, to znamená ta genderová rovnost, která je zajištěna nějakou legislativou, tak ta zaručuje rovný přístup dívek a chlapců ke vzdělávání. To znamená, že nějakým způsobem formálně respektujeme ty principy těch rovných příležitostí. Ale přesto v současné době existují prostě sociální bariéry, které směřují dívky a chlapce do takzvaně genderově typických vzdělávacích aktivit a profesí. No. Nezřídka je tomu bohužel v rozporu třeba i s jejich individuálními dispozicemi. To znamená, že existují genderové stereotypy, jaký obor je vhodný pro dívku, jaký pro chlapce, a nehledě na nějaké individuální dispozice nebo na šikovnost toho daného chlapce nebo dívky, jsou zařazováni, a vidíme to hezky i tady z tabulky, do jednotlivých oborů. Takže krásně vidíte typicky technické a humanitní obory a jejich rozdělení na základě mužského a ženského pohlaví, které ale strukturuje samozřejmě i ten gender. Takže vidíme, že například u technických věd je prostě typická převaha chlapců, a to souvisí s tou řadou genderových stereotypů, jako například, a s tím se určitě setkáváte, nebo jste se setkali, že chlapci mají na matematiku geny, zatímco dívky nemají. Přitom zase
trošku odběhnu do toho výzkumu, do té mojí teoretické činnosti, tak v velice významném časopise Nature, což je velice významný a vědecky hodnocený časopis, udělali obrovský výzkum na dětech předškolního věku a došli tedy k závěru, že ty děti mají opravdu srovnatelné schopnosti v matematických dovednostech bez ohledu na pohlaví. A že ty jednotlivé rozdíly jsou mnohdy dány právě tím přístupem a tou a tím vlastně, jakým způsobem se přistupuje potom k těm dívkám a chlapcům nejenom v rodině, ale potom i v samotné školském vzdělávacím systému nebo při hodinách nebo konkrétní učitelé a tak dále a tak dále. No, takže to je důležité si uvědomit, že to má důsledky pro vlastně budoucí životy těch mužů a žen samozřejmě a kromě nějaké volby například povolání nebo středních škol, se to potom protkává i do toho dospělého života, kdy si ty děti například volí vysokou školu. Zase máme samozřejmě data, že více v humanitních oborech jsou ženy, naopak technické obory jsou dominantní pro muže. Samozřejmě to potom vidíme, že ten nižší sociální status, ten nižší status a nižší vlastně třeba i finanční ohodnocení těch žen má potom vliv na jejich důchody, na další aspekty, čemu se říká například feminizace chudoby, následně na celou řadu témat, kterým vás tady asi nebudu zatěžovat, protože to bychom tady byli dlouho, tak se do toho radši nebudu pouštět. Tak já zkusím překliknout na další slide. A podívali bychom se na důležitou věc, kterou se věnuje v současné době, která se věnuje v současné době genderově citlivá nebo senzitivní výuka, jak chcete. A to jsou stereotypy v učebnicích a učebních materiálech. Takže asi možná jste si všimli některých stereotypů, které se neustále opakují v učebnicích, byť už vidíme i příklady z nové praxe a viděla jsem učebnici matematiky, kde je holčička, chlapeček, kde neprovází třeba jenom chlapec tou učebnicí. Ale důležité je, že nevědomky vlastně i ty učebnice, nejenom rodiče, učitelé a další aktéři socializace, reprodukují ten stereotyp, protože ty materiály mnohdy zobrazují jedno pohlaví pouze v těch rolích, které plně považujeme za jasně dané, takzvaně přirozené. Takže typicky matka pečovatelka, otec s kravatou, kufříkem, jo, otec, který čte noviny, matka, která vaří. Asi to známe všichni. Potom je opravdu velice obtížné přesvědčit děti, že ta společenská role není vlastně determinována, to znamená, není ovlivněna jejich pohlavím, to znamená tím, jestli se narodili jako muž a žena biologicky, ale že to je dané z velké míry tedy sociálně, protože my jim ty obrazy ukazujeme už vlastně od narození, kdy ty děti v porodnici dostanou modrou a růžovou cedulku a pak máme systémy hraček a celý systém toho sociálního učení, pak to pokračuje ve škole, kde se setkávají s těmi učebnicemi, takže máma mele maso a asi víte, o čem hovořím. A je dobré, že i v českém prostředí se už vyskytují učebnice, které se vyhýbají stereotypům a právě ty mohou napomoci tomu, aby si žáci a žákyně mohli představit sami sebe i na takových pozicích, které a v takových rolích, které nejsou dány právě těmi existujícími stereotypy. To znamená, že které nejsou dány jenom učebnicemi, my to vidíme i v médiích, asi vidíme objektivizaci žen v médiích, asi stačí, když se podíváme na nějaké reklamy nebo na nějaké billboardy ve městě, tak na nás to vlastně obklopuje všude a je těžké ten řetězec jako nabourat, nicméně učitelé a ten školský systém v tom hraje důležitou roli. Nebo naopak v tom utvrzování těch genderových stereotypů a rolí. Pokud bychom se vyhli tedy nějakým těmto stereotypním úvahám, těmto stereotypním soudům a předkládáním těch obrazů těch dětí, tak ministerstvo školství hovoří o tom, že bychom mohli tedy pomoci těm dětem svobodně rozvíjet své talenty, právě bez ohledu na to svazující tradiční představy o ženách a mužích, jo? Což vede právě k zmíněné segregaci i právě na pracovním trhu. To znamená, žena se musí starat o děti, muž je živitel rodiny, což znamená, tady ty tradiční role už dávno nefungují, obzvláště v dnešní době, kdy se nám
rozdírají ty nůžky mezi bohatými a chudými a ten kapitalismus v současné době udeřil tak silně, že muž i žena musí oba dva pracovat v té rodině samozřejmě. Ano? To znamená, že to už se nám stírá tady ty tradiční role. Nicméně pořád tady produkujeme ty stereotypy a uvazujeme tu ženu tedy do té domácnosti. Tomu se ostatně říká takzvaná druhá směna. Nevím, jestli jste někdy slyšeli termín druhá směna. A to je právě ta směna, která nastane tedy, když žena přijde domů z práce a musí se starat o rodinu a další věci v domácnosti. Já jsem vám tady dala odkaz na logopedický sešit a já teďka bude chvilka napětí, jestli to bude fungovat. Pokud ne, tak si to můžete rozkliknout později, až si třeba stáhnete tu prezentaci. Ale tam máte krásný příklad, to mi poslala kolegyně právě z univerzity, která má syna v logopedické třídě a je tam krásně vidět tedy takové ty klasické genderové stereotypy, kdy je muž v té nadřízené pozici, v pozici toho dominantního, zatímco žena je právě typická pro tu domácí sféru. To znamená, neustále se nám opakuje to rozdělení na soukromé, což je typické pro ženu, a veřejné, což je typické pro muže. A tak se mi to povedlo a teďka já zkusím, jestli to bude proklikat. A jenom asi jeden, klidně jenom jeden obrázek vám ukážu. Ano, tady máme krásně. Maminka vaří polévku, maminka žehlí prádlo, jo? Maminka dává prádlo do pračky, maminka chová miminko. To jsou vlastně takové ty klasické genderové stereotypy, které my vlastně utvrzujeme v těch dětech. Takže táta pracuje na počítači, táta volá. Jo, táta řídí. No, takže vidíme to soukromá a veřejná sféra a to, jakým způsobem tím dětem vlastně předkládáme a utvrzujeme v nich vlastně to jejich pozici i budoucí pozici v té společnosti. A podíváme se už na principy genderově citlivé pedagogiky. To znamená, že je opravdu důležité a myslím si, že na nejvíc žádoucí vzdělávat nejenom budoucí učitele, ale i právě aprobované učitele právě v oblasti genderově citlivé výchovy, protože v dnešní době už je k dispozici poměrně velká nabídka těch kurzů i vzdělávacích materiálů, různých skript a tak dále, které právě můžou napomoci v rozvíjení vlastně vašich kompetencí pro tu genderově senzitivní pedagogické působení. Já bych vám chtěla doporučit jenom některé, kdyby vás někoho to téma zaujalo, chtěl by se samozřejmě vzdělávat v této oblasti, tak existuje celá sada příruček, které jsou určeny pedagogickým pracovníkům. A to je autorský kolektiv Ireny Smetáčkové, ze které jsem čerpala i při tvorbě tady té prezentace. Ona je z organizace Otevřená společnost. Potom bych chtěla zmínit jméno Anny Babanové a vlastně její spolupracovnice a spolupracovníci se sdružení Žába na prameni, takže ti se věnují a vytvořili celou sadu příruček, které vám můžu doporučit, protože samozřejmě tady na to není úplně prostor veškerá ta témata zmínit. Tou genderovou vyváženost do značné míry právě komplikuje ta skutečnost, že i my samotní učitelé jsme příslušníci té rodové skupiny a hlavně, že jsme byli samozřejmě vychováváni a ty normy a hodnoty a prošli jsme už tou socializací do toho dospělého života a že i v nás tedy, nebo i my nevědomky reprodukujeme ty stereotypy už na vlastních dětech nebo právě na těch studentech, protože to máme hluboce zakořeněné tedy v sobě, což je právě poměrně složité a proto možná ještě ten řetězec není natolik narušen a proto bohužel vidíme ty tristní data, tedy a ty šílené rozdíly mezi třeba platy, kterým se teďka věnuju konkrétně, takže mi to trošku pálí to téma. Cílem té genderově citlivé pedagogiky je pěstovat tedy genderovou senzitivitu, učit žáky vnímat, hodnotit a vyjadřovat se, opravdu podporovat rovné šance dívek a chlapců, to znamená někoho neupozadňovat takzvaně. Poprosím o přepnutí na další slide. A tam bych vám chtěla ukázat cíle
genderově citlivé pedagogiky, takže to jsem přímo převzala tedy z knihy kolegyně Smetáčkové a kolegyně Labišové, což je vedoucí mojí katedry z Pedagogické fakulty Ostravské univerzity, která se taky dlouhodobě věnuje tématu genderu. To znamená, jak by měla vypadat taková citlivá pedagogika nebo komunikace. Komunikace bez genderových předsudků a rituálů, tedy nějaké vyřazení z obecnících konstatování, stereotypního označování, nahrazení nějakým konkrétním popisem, to znamená jaké ohodnocení toho konkrétního žáka, toho konkrétního individua, no, projevu té dané osoby. Měli bychom vyřadit genderově nekorektní učebnice a materiály, případně bychom je měli tematizovat v učení o rovných příležitostech obou pohlaví. Potom důležité a poměrně teďka probírané téma jsem zaznamenala je genderová vyváženost výkladu. Například slavné ženy v historii nebo významné ženské osobnosti dneška. Takže když se podíváme třeba, tomu se právě věnuje paní docentka Labišová, třeba zobrazování žen v učebnicích dějepisu. Jo? Kolik vlastně žen z historie se vůbec objevuje v tom kánonu historickém i filozofickém. Samozřejmě do jisté míry je to dáno, že celou řadu století nebyla ženám připkána žádná práva a pokud se tedy objevila nějaká žena, která se vyskytla v tom veřejném prostoru, tak to byla žena z vysokých vrstev, ale i přesto máme v historii spoustu žen, které bychom mohli zmiňovat v rámci nějakého vyváženého genderového výkladu, ať už dějin, nebo občanské výchovy, nebo čehokoliv, ale stále se v těch učebnicích tedy nevyskytují, nebo se vyskytují úplně omezeně. Takže typicky Marie Terezie a Anna Zdarek, jak si říkal. Měli bychom se vyvarovat nekorektní organizaci žákovských aktivit a přidělování úkolů, což se taky stává asi v praxi. Mám tady nějaké příklady, které uváděly kolegyně, jenom některé jsem uvedla. Například chlapec sedí za počítačem, dívka přisedá. Chlapec obsluhuje didaktickou techniku, to znamená, typicky chlapcům je přidávána ta technická část, čímž jsou mnohdy někdy i až jako násilně v pasování právě do té role, že oni jsou ti, kteří teda umí tu matiku, chemii, kteří jsou ti technicky zdatní. Což strukturuje nerovnost i u nich. Samozřejmě ta genderová nerovnost se netýká jenom žen, ale i mužů. Jo? Jejich postavení ve společnosti. Typicky, že jsou nuceni do té ekonomické sféry, jsou nuceni pracovat dlouhé hodiny přes časy, aby uživili rodinu, utíká jim ten život těch jejich dětí. Případně jsou stereotypizováni, pokud se rozhodnou jít třeba na rodičovskou dovolenou se svými dětmi, jo? A tak dále. Nebo pokud nemá mají typicky mužská zaměstnání. A to znamená, ten gender se nevěnuje samozřejmě jenom i ženám, ale celá řada těch nerovností je i na straně mužské. No a dalším tématem je genderově nezatížené pedagogické hodnocení. A to bych vám chtěla ukázat. Doufám, že to mám na tom už dalším slajdu. Ještě nemám, ale pak vám to tady ukážu. A poprosím se kolegu, nebo jenom jestli to umím. Tak. Co se týče pedagogické komunikace, a pokud bychom se dostali k tomu hodnocení těch žáků a žáky, takže v rámci pedagogické komunikace bychom se měli pokusit vyvarovat stereotypním vyjádřením, které jsme asi všichni slyšeli, i když my jsme třeba chodili do školy, což je typicky ženské myšlení, ženská logika, slepičí mozeček, oslování berušky, kočičky, kluci nebrečí, jsi přece chlap. Jo, a tak dále, postav se k tomu jako chlap a tak dále. Neoslovovat zdrobněnami, Haničko, Kačenko. Oni sice vyjadřují nějakou emoční blízkost, ale mnohdy také nadřazenost. Ale i mezi ženami samozřejmě, jo? To není jenom otázka vztahu muž a žena, ale typicky třeba starší kolegyně, pokud mladší kolegyni oslovuje Kačenko, ale sama žádá, aby bylo říkáno třeba paní doktorko nebo paní magistro, tak už to jako vyřeze nějakou nadřazenost. Ostatně ty témata genderové rovnosti se netýkají jenom vztahu mezi mužem a ženou, ale i vztahy mezi ženami a muži. Jo? To znamená, vidíme obrovské rozdíly a obrovské nerovnosti mezi samotnými ženami. Typicky dominantní diskurs bílá žena nebo bílý muž střední třídy a nějaké jiné skupiny žen, nějaké jiné skupiny žen, ať už na základě rasy, pohlaví a tak dále. Jo? Takže to je opravdu jako rozsáhlé to téma.
Měli bychom oslovovat dívky adresně, individuálně, měli bychom samozřejmě dávat pozor na sexuální podtext, dívky i chlapce vyvolávat stejně často, klást stejně obtížné otázky. To se byly výzkumy, nebo byly uskutečněny výzkumy, že třeba chlapcům jsou pokládány těžší otázky v některých předmětech, protože je nějaký předpoklad, že na základě jejich pohlaví budou schopni si odvodit odpověď správnou a tak dále. Samozřejmě otevřeně přijímat, když se člověk nebo žák vlastně chová genderově netypicky, takže když má například nějaké hobby, koníček, nějakou intonaci hlasu nebo nějakým způsobem se třeba jinak odlišuje oblečením a tak dále, tedy, takže tam bychom to měli otevřeně přijímat a neměli bychom ty žáky nějak segregovat a vymezovat. Ty jazykové stereotypy a ty kliše jsou prostě předávané intergeneračně a vlastně oni podporují to tradiční pojetí toho ženství a mužství. Jo? Chlapec, který pláče, je baba. Jo? Tak co ještě mě napadá. Žena, která se prosazuje, je mužatka. Jo? Takže to asi známe všichni, tady ty stereotypy. A ty způsoby titulování se potom dostávají do toho společenského prostoru. Například při oslovování, že se oslovujeme vážení kolegové, už se tam nezmínilo kolegyně, takže jo, musíme účastnice a účastníci. Nebo takové to generické maskulinum, jako je třeba akademik. Jo, nehovoří o mě jako akademičce, ale často se setkávám, že jsem nazývána jako akademik, nikoliv akademička. Doktor, řidič a tak dále, a tak dále. Jo. Takže to je takové to klasické rozlišování na to něžné pohlaví, slabé pohlaví, hlava rodiny, chlapák a takové ty typy komunikace, které opravdu nám byly předány a kterým vlastně podporujeme nevědomky, aniž bychom třeba chtěli mnohdy to pojetí ženství a mužství v té české společnosti. Tak já poprosím překliknout na další slide. A už se dostáváme k tomu hodnocení žáků a žákyň, na kterých bych vám chtěla ukázat právě, jakou roli může hrát, jakou roli můžou hrát genderově nesenzitivní, takzvaně nesenzitivní výuka při hodnocení a na vysvědčení ve vybraných předmětech. Takže tady mám zase data z ministerstva, kteří tam měli poslední tabulky z roku 2016-2017. A ta data se bohužel v letech příliš nemění, nebo úplně o málo. A my tady krásně vidíme, že ten genderový rozměr může mít i to hodnocení žáků a žákyň těmi vyučujícími. Že je skutečnosti vlastně, že tady vidíme hezky, že ty chlapci v těch devátých třídách mají v průměru horší známky ve většině předmětů. A právě se zjišťovalo tedy, v čem spočívají ty rozdíly. A že to tedy je primárně v té povaze té genderové socializace a v těch klasifikačních kritériích, které mají ty pedagogové. Tak kritéria té klasifikace totiž zahrnují obvykle vlastně kromě nějaké té znalosti nebo dovednosti těch žáků nebo těch studujících i vlastně jejich postoj nebo jejich chování k vyučujícím, jejich úpravu, vzhled nebo snahu a pečlivost. Takže v tom vidíme hezky, jak se to třeba ukazuje na horších známkách u chlapců, protože ty zmíněné oblasti, které jsem teďka řekla, toho hodnocení, to znamená jaká pečlivost, snaha, výstup, úprava a tak dále, tak to je většinou čitelnější mnohem pro dívky než pro chlapce. Jo? To znamená, oni mají nějaký osvojený, ty dívky nějaký osvojený styl školní práce, jsou proto hodnoceny mnohdy a mají lepší známky v rámci třeba těch vysvědčení v těch vybraných předmětech. Řada vyučujících, když jsem se bavila jako s praxí, tak jsou třeba přesvědčeni o tom, že chlapci dospívají později než dívky, takže spíše tolerují právě chlapcům chyby a horší studijní výsledky u těch chlapců, že oni to jako třeba doženou v budoucnu. Na druhé straně třeba zase dívky jsou často vázány třeba strachem z chybování, jo, které může být těmi vyučujícími vnímáno jako důkaz nějaké nižší inteligence a ne jako ojedinělá chyba. Nebo je často předpokládáno, že dívka se to naučí, nadrtí, takzvaně naspaměť třeba, ale že chlapec to pochopí. Jo? Takže právě ta výsledná známka pak bývá třeba vnímána jako výsledek nějakého memorování a nikoliv nějakého hlubšího porozumění třeba tomu učivu, které je hodnoceno. Jo? Takže to je další věc, kde můžeme vidět, jaký má vliv takzvaná genderově nesenzitivní výuka ve třídách.
Tak poprosím poslední slide, tuším, a nebo už ne, už nemám tady už. Takže už tady prosím, tak mi to vyšlo hezky, máme 46, takže to jsem velice ráda. Jenom poslední věc, tady máte tady použité zdroje a jenom trošku do praxe, byť samozřejmě vy v té praxi fungujete mnohem více, než já už vzdělávám dospělé lidi, takže tam je to trošku něco jiného, tak stále není příliš široká nabídka těch edukačních materiálů pro ta genderová témata. A je třeba mnohdy, aby si vyučující i sami připravovali nějaké metodické pracovní listy, které budou právě vyhovovat je potřebám třeba té konkrétní výuky. Je právě super, že mnoho pedagogů a třeba i mých studentů, budoucích pedagogů, třeba občanské výchovy, tak si aktivně připravují nějaké samostatné lekce, pracovní listy, které jsou opravdu šité na míru, protože už jsou mnohdy v praxi. A snaží se je uplatňovat v těch vlastních vyučovacích hodinách a mají nějakou tu strukturu toho pracovního listu právě takovou, že pracují s tématy, jako je například teďka jedna kolegyně například udělala téma pro šestou třídu občanské výchovy na základní škole, kdy se měli zamyslet nad společenským mechanismem takzvaného nálepkování. Jaké jsou různé formy diskriminace, to znamená v rámci multikulturní výchovy a člověk a společnost, tak se podívali na témata diskriminace založená na pohlaví, genderu nebo původu a sexuální orientaci a sama si vytvořila pracovní listy, které měly vazbu na tu vzdělávací oblast a to průřezové téma RVP a zároveň tedy následovaly ty kroky té genderově senzitivní výchovy. Takže já moc děkuju za pozornost, doufám, že jste to zvládli, protože další zajímavé data, že dospělý člověk udrží pozornost asi 12 minut. Tak teďka já se podívám, jestli tady máme nějaké dotazy. Problematika nebinárních dětí, tak samozřejmě ta genderová identita, a to je taky poměrně v současné době jako řešené téma, tak ta problematika těch nebinárních dětí je taková kontroverzní, hlavně z toho důvodu, co se nám tady objevuje v médiích, takže od toho se musíme samozřejmě odprostit. Jinak, pokud bychom řešili vztah sex a gender, tak typicky nebinární děti se tedy neřadí k žádnému takzvanému sexu, to znamená biologickému pohlaví, že klasicky dneska rozlišujeme tedy pohlaví 3, což je tedy ženské, mužské, takzvaný intersex, to jsou tedy osoby, které se narodily například s nějakou hormonální indispozicí nebo mají například vaječníky, penis a tak dále a tak dále. No a ta genderová identita je takzvaná, a hovoří se o tom v současné době, že fluktuje, že je fluidní tedy, jo? To znamená, že se může měnit v čase. No? To znamená, k těm dětem by mělo být přistupováno ke všem, protože oni vlastně v tom nejhorším období, víme tomu, nebo sociologové třeba hovoří mezi 10 až 18, 10 až 25 lety, hledají tu vlastní genderovou identitu, která se může proměňovat v čase a která se proměňuje právě i na základě toho, jakým způsobem na ně nahlíží společnost, jakým způsobem vlastně se k ním přistupuje a jestli se k ním přistupuje nějakým způsobem senzitivně, to znamená citlivě a je respektována to jejich rozhodnutí, třeba konkrétně nebýt v žádné kategorii nebo se přiklonit nějaké kategorii třeba v rámci nějakého hnutí LGBTQIA+ a tak dále a tak dále. A nebo zda se rozhodnou být plně mimo tyto kategorie, protože ty kategorie jsou společensky strukturovány a my jsme do nich svým způsobem tlačeni. Tlačeni, jak máme mluvit, jak máme vypadat, jak máme chovat, co máme dělat, jestli se máme a kdo se má starat a tak dále a tak dále. Takže ta problematika binární dítě je poměrně jako složitá, nicméně genderově citlivým přístupem a tím, že nebudeme rozlišovat ani samotné kategorie muž a žena tak radikálně, jako to děláme doposud, tak bychom jim mohli jako ulehčit tu jejich cestu k tomu, aby nalezli sami sebe. Takže to je asi za mě. Ano, přesně tak. Já dokonce jako zaujímám to stanovisko, byť se tomu tématu věnuji, že té rovnosti nebude samozřejmě dosaženo, že i v případě, kdyby bylo dosaženo tedy rovnosti, dejme tomu mezi muži a ženy, tak máme další skupiny samozřejmě marginalizované, které ve společnosti existují. Ať už to jsou handicapovaní, staří lidé, různé etnické menšiny, rasové a tak dále a tak dále. Takže opravdu to je taková trošku chiméra. Nicméně můžeme narušovat ty vzorce.
Jo, můžeme se blížit k tomu cíli. Víme, že ještě třeba před převratem, před rokem 89, tady bylo jako nemyslitelné něco, jako například registrované partnerství, nebo vůbec, že by se dalo otevřeně hovořit o tématech, jako je domácí násilí a tak dále. Tak dále. Tak kolega se hlásí, takže ano, můžete určitě. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jak se díváte na některé ty postupy ve sportu, kdy samozřejmě na jednu stranu je asi tím základním trendem, že ženy se chtějí vyrovnávat mužům a dělají teda i sporty, jako je třeba spírání a další věci, ale třeba ten trend v poslední době, který se ukázal ve světovém poháru v lyžování, že se jako ženám prodlužují ty tratě a mužům se úměrně zkracují, což si myslím, že neodpovídá vlastně některým těm genetickým a biologickým předpokladům mužů, kteří běhávali dřív 30-50 kilometrů a teďka obě ty pohlaví běhají 10-20, což mi připadá, že je trošku násilný. Mm-hmm. Tak pravda, že jsem neslyšela přímo o tom, že by se jim prodlužovaly a zkracovaly tratě, ale vím, že bylo spoustu kontroverzí kolem sportu. Jo? To i samozřejmě s nějakými změnami pohlaví a o tom, jakým způsobem funguje hormonální změny v těle a tak dále, a tak dále. Že to bylo poměrně kontroverzní a ta média vždycky samozřejmě prezentují to, co je radikální, to, co je takové, jako, takové skandální, fascinující, aby to zaujalo to masové publikum. Nicméně asi nejsem úplně proto, aby se nějakým způsobem sjednocoval jako mužský a ženský sport. Protože kdybychom došli do důsledku, tak bychom museli poměřovat jednotlivce s jednotlivcem. To znamená, museli bychom měřit nějakou, teďka samozřejmě já nejsem lékař, třeba hladinu kyslíku nebo nějakou hladinu nějakého hormonu v těle, aby to bylo vlastně všechno úplně spravedlivé a úplně vyrovnané. Takže tady v tom nemám jako zaujaté ještě žádné jako vlastně úplně stanovisko nebo postoj, protože si myslím, že určitě mužský a ženský sport by měl být oddělený na základě právě biologických, to znamená fyzických vlastností muže a ženy. A nezasahuje to ani úplně tak do toho jejich sociálního statusu, ale máte, to je takové zvláštní, teda, že jim prodlužují trasy, to jsem neslyšela. Vidíte, mám aspoň podně, to si musím přečíst. No, hodně, ženy běhaly 5, 10, 30, muži běhali 10, 30, 50 a teďka teda v tom letošním roce mají obě kategorie 10, 20. Tak mi to připadá, že je to jako zvláštně takhle zkrácený, promixovaný. No. Je to vlastně nějaký trend, ale Asi možná to bude trend, jakože ona ta fyzická zdatnost i vlastně s pokrokem té medicíny, ona se neustále jako zlepšuje samozřejmě. Víme, že byly i takové jako různé pokusy a nejenom jako v rámci dopingu, ale my si stejně někdy třeba četl o tom, co dělali německé sportovkyně třeba za druhé světové války a tak dále, takže jsou takové různé trendy, ale pravda do sportu tady úplně nevidím, to by se třeba nějakou kinantropologa, který se třeba věnuje přímo tady těm tématům, takže nejsem úplně schopná vám dát to jako 100% odpovědět. Děkuji. Mám tady ještě jeden dotaz v chatu, odkud se tyto různosti berou z pohledu přírody, biologie. Dříve byla žena a muž, nic víc. Určitě i toto, ale bylo to tabu. Nebylo toho tolik a tak příliš otevřené společnosti a pro společnost normální jako dnes. Tím nechci, aby to vyznělo, že se tito lidé budou odsuzovat nebo dávat někdy na okraj společnosti, to vůbec ne. Tak klasicky samozřejmě se rozvojem medicíny jsem přišla na to, že nemáme jenom kategorii muž a žena, ale že máme i takzvaný intersex, což je takzvané jako mezipohlaví. Ona se nepoužívá úplně český termín. Intersex jsou právě osoby, které se třeba narodí s nějakou genetickou vadou. No, to znamená, můžou mít například varlata a vaječníky, no, to znamená, nebo třeba jejich tělo produkuje více testosteronu. To zase jsem si vzpomněla, to bylo taky kolem sportu, nějaké ty skandály právě, které se řešily právě kolem tady těch tématů, proto některé státy už uznaly takzvané tedy třetí pohlaví, tedy biologické třetí pohlaví genderových, to znamená ty genderové identity, tak tam jich je nesčetně, ani je nedokážu tedy všechny vyjmenovat, přičemž ten současný trend je vůbec neškatulkovat a nezmiňovat nějaké kategorie, jo? To znamená i ta kategorie, jak máme dneska LGBTQ a víte, že oni nám tam přibývají ty písmenka, tak asi si nejsem
jistá, jestli to je úplně dobrá cesta, protože neustále ty lidi jsou tedy škatulkováni a kategorizováni na základě nějakých předpokladů, ať už biologických nebo jakýchkoliv kulturních, sociálních, jsou neustále tedy tlačeni do nějaké té škatulky, jestli jsou homosexuálové, bisexuálové, asexuálové a tak dále a tak dále. Takže to je problém. Jinak, že se samozřejmě nehovořilo otevřeně, tak proto je typická česká společnost, to znamená, došlo k detabuizaci témat a vůbec k tomu, aby jsme se dostali k těm tématům, aby nám tady přišly ty informace vlastně až po roce 89, to znamená, o těch tématech se ve společnosti nehovořilo otevřeně, ale ono se nehovořilo ani o domácím násilí, nehovořilo se ani o stalkingu, nehovořilo se o jiných sexuálních orientacích a o dalších věcech, o kterých se nedozvídali lidé z médií, protože se je snažil takzvaně tutlat režim, jo, ani o nějaké obrovské nehody, tak vyšel malinký článeček, takže to se netýkalo jenom těch témat, které se věnují třeba genderu, ale že teď je to více vidět, no, protože žijeme v době sociálních sítí, žijeme v době médií, my jsme neustále online. Úplně nová generace dětí nám vyrůstá, která prostě žije tady v tom, samozřejmě, my jsme tím obklopeni a dříve to tak nebylo, máme jednodušší přístup k těm informacím. A to samozřejmě nahrává i tomu, že musíme pěstovat kritické myšlení, protože těch dezinformací je takové obrovské množství, že mnohdy i dospělý inteligentní člověk má těžko rozeznává realitu a nějakou mediálně zprostředkovanou realitu. A zajímavostí je třeba, že soudobí filozofové právě hovoří, že ta mediální realita se stává skutečnější než ta realita, která je. Jo? Protože jak nám to zobrazuje ta média, tak už a jak to přebíráme my jako masové publikum, že se to stává skutečnější než je skutečná realita. Jo? Takže to je opravdu takový paradox té dnešní doby, že s tím otevřením hranic, s tím přístupem a vlastně s těmi globálními interakcemi a s tím vším, z čeho my vlastně v dnešní době těžíme, tak to má samozřejmě svoje negativa. Proto se ostatně ve studentech a žácích pěstuje kritické myšlení, že? Takže já tady mám ještě nějaké další otázky v chatu. Ve starobylé hře Go se poprvé dostala do finále mezinárodního turnaje korejská hráčka. V finále hrála proti světové jedničce. No, tak to je krásná zpráva. Tady máme, ano, některé profese ale přímo vyzývají k genderové nerovnosti z hlediska biologických předpokladů muže a ženy. Určitě musíme poznamenat, že to byly pro nás první teorie, první vlna feminismu, která už je dávno, dávno překonaná, ale bohužel stále nám to tady zůstává v té české společnosti, že ženy se snaží být a i fyzicky se vyrovnat mužům. To prostě nás není úplně, to prostě nás úplně není pravda. Jo, oni se samozřejmě, to byly ty první vlny feminismu, kdy se bojovalo hlavně o vzdělávání, právo volit a o to, aby se ty ženy mohly zařadit do těch oblastí, do kterých předtím zařazeni nebyly. To bylo důsledkem první a druhé světové války, protože chlapi byli na frontě a ženský museli nastoupit do sléváren, museli nastoupit do železáren a dělali tu práci. Jo? Takže potom u nás komunistický režim emancipoval ty ženy, nahnal je do dolu, já to samozřejmě teď jako přeháním. Jo? Takže vznikla taková ta teorie, která ještě dodnes někdy přetrvává, že ženy a muži jsou si i fyzicky stejně zdatní. To samozřejmě není pravda. Každý máme nějakou jinou dispozici. Stejně jako každá žena není a každý muž není stejně fyzicky zdatný. Takže tady ty teorie jsou překonané a v současné době ty genderové přístupy bojují hlavně o to, aby ty ženy měly ten sociální status ve společnosti stejný. To znamená, aby měli za stejnou práci stejnou mzdu, aby měli ulehčenou tu druhou směnu, aby nepřetrvávaly ty genderové stereotypy, které vlastně neumožňují se vracet třeba ženám na trh práce. My tady máme více vysokoškolsky vzdělaných žen než mužů, ale oni se nám nějak ztrácí z trhu práce, no, protože prostě jim ta společnost neumožňuje se vracet. A nejsou flexibilní úvazky, nejsou školky, chybí nám 20 000 míst v mateřských školách. Já to nehovořím o dětských skupinách a jeslích, ale teď se komunikuje nějaká reforma, takže to je trošku lepší. Takže určitě máte pravdu, že to není ale genderová nerovnost, tak jak je myšlena v dnešním slova smyslu. To jsou biologické rozdíly a předpoklady muži a ženy. Stejně jako 50-kilový muž prostě nemůže dělat nějakou těžce fyzickou práci, tak stejné to je tedy mezi mužem a ženou. Ano, máte pravdu. Spíš si myslím, vzhledem k dětem zcela zdravým, ano, to máte pravdu, proto se hovoří o tom, že to je vlastně fluidní. To znamená, že se to samozřejmě mění. Jo. To, jak děti experimentují, ať už se svojí sexualitou, s různými pohlavími, což je poměrně běžné, tak
tak je to stejné tedy i s nějakou hranicí, která je nastavená třeba k tomu, aby mohl ten člověk projít tranzicí, aby mohl být posuzován psychologi, psychiatry a tak dále a tak dále. Jo. Takže to opravdu až vesměs po tom 18. roce životě. Byť některé ty kroky můžou udělat už předem, protože zase ten transgender, to je jiná poměrně složitá problematika, tak ano, v 7. třídě samozřejmě hledají sami sebe, hledají tu svoji genderovou identitu a může se to ještě změnit. Proto já třeba nejsem zastánce toho, aby už takhle úzkém a útlém věku bylo chirurgicky třeba zasahováno do toho těla. Tak a ještě tady máme v kvestionce a dobrý večer. Stačí, když učitel vytváří materiály, které pokrývají genderovou nerovnost, například nepřikládá otázky, kde maminka vaří a tatínek nosí kravatu, nebo by měl učitel konkrétně na prvním stupni o tomto problému s dětmi říct, že něco takového existuje a že je to problém. Z mého pohledu stačí a tím prvním krokem je, že nerozlišuje, to znamená nepoužívá materiály, které jsou vyloženě genderově nekorektní, kdy to ty děti tedy potom vemou za své, to znamená, oni si to internalizují, že to je tedy normální stav, že normální není, že maminka je doma a tatínek je v práci, ale že normální je, tedy, že se střídají v těch jednotlivých činnostech, že se doplňují v domácnostech. Samozřejmě nejlepším příkladem je samotná rodina, ale mohl by jim to vštipovat ten učitel, to je ten první krok. A až tady ty děti jsou odproštěny od tady toho, tak potom samozřejmě je podle mého názoru dobré i mluvit o tom. Třeba krásným příkladem, a to děti baví, je objektivizace žen, to znamená, že se ukážou nějaké reklamy nebo nějaké billboardy, kde je žena znázorňována jako objekt, nebo i muž, objekt sexuální touhy, no to je takový ten, ta dualita objekt-subjekt, jo, muž je ten subjekt, ten vůdce, to je ten nadřazený v té společnosti, zatímco ta žena, to je ten objekt, ať už sexuální, nebo podřízený tedy tomu muži a tak dále. Takže to třeba děti baví a oni si dokážou uvědomit, aha, ta společnost vlastně pracuje tady s tím tématem a proč? A hovořit potom už o té genderové nerovnosti a jaké to má důsledky a dopady, jo? Že potom třeba ve stáří ty ženy mají výrazně třeba nižší důchody než ti muži, že to je prostě celou dobu vlastně to doprovází po celý život. No, takže tak. Doufám, že jsem vám odpověděla. Ještě tady možná máme. Jsem učitelem na prvním stupni, rád bych na toto téma se svojí třídou vedl debatu. Já si myslím, že určitě od nějakého první stupeň, do druhý stupeň, do páté třídy, pokud se nemýlím. Myslím si, že v tom vyšším stupni prvního stupně je určitě dobré vést nějakou debatu na pojem rolí vlastně a statusu žen ve společnosti. Nějakým způsobem je to pro mě těžké to uchopit u tak malých dětí. Nicméně dají se vytvořit různé pracovní listy, které právě budou pracovat s takzvaně genderově neutrálními rolemi. No, že ty děti se tady naučí pracovat třeba z obrázky, kde jsou ty ženy z našeho pohledu třeba ukazovány v netypických takzvaných mužských pozicích. Já teďka schválně hovořím jako genderově, jako nekorektně. A myslím si, že to je na místě, už od malička, kdy já třeba s dcerou hovořím, kdy ona mi řekne, já nechci modré tričko, protože to je modrá jako klučičí, tak já si ji snažím nějakým způsobem jako citlivě říkat, že to není klučičí barva a že to je barva pro všechny a že si může hrát s autíčkama, protože já už vidím i z té mateřské školy, ona už si přináší domů ty stereotypy. Takže abych se s váma rozloučila, mockrát vám děkuji. Děkuji za příležitost Národnímu pedagogickému institutu a projektu SIPO, že mu umožnil vést tady ten webinář. Doufám, že to bude aspoň pro nějaké zamyšlení tedy a že si třeba nastudujete nějaké další materiály a mějte se tedy krásně a naschledanou.